pozemků v lokalitě Koupaliština, ale když se pan hledník aby specifikoval, tak bych řekl, že město samozřejmě nikde neinzerovalo, že byly to pozemky, které chtělo pronávat, ale jako pan Fort Mayer, myslím, má právo, když žádal už opakovaně na projednání zastupitelstvu města, to je jedna věc. Druhá věc je, že při tvorbě strategického plánu se strategický plán se zmiňuje o těchto pozemcích jako jedno z málo rozvojových lokalit města. Takže rada města usoudila, že jako není opravdu důvod v této pozemce. Pane ministře, tak můžeme je to ten pozemek, u kterého je ta zelená nový pozemek je starý. Je to ten cíl, co máte na obrázku, ten je starý. Ten pan Fotmajer má pozemek vedle koupu. A jako tam chce stavit nějaké řadové domy, něco všude prostě. Takže v podstatě jako má právo na to, abych tomu řekli, že ano. Tak, tuto si. To opravdu je, ale je to jako nezmíní. Je to cizí člověk. Je to ostatně ne, zprávě člověk, jako z týdne, kde čelci nemluví, je ruský a němce. Ale tak už se nemluví, to na vzpětlosti už tak se a dále. To už je jedno dělat. Je to pravda. Krátce mu a zdůvodním, vlastně jenom jako proto, proč? To se nezdůvodňuje. Chce vlastně. Vůbec. On nechce vlastně, tam je taky chce nevlastnit. Myslel jsem, myslel změní pro nás jako pro zastupitele, proč nemáme souhlasit s odprodejem těch pozemků. Je, myslím si, že město potřebuje jsou pozemky na nějaký svůj rozvoj. To je nejcennější, co máme. To, jako, kdyby jsme měli peníze, tak můžeme mít peníze, to jste pěkný, ale pozemky. Oni se tam špatně dostává, takže tak, když pozemky máme, tak pak se můžeme bavit, když s náma někdo bude chtít změňovat nějaký pozemek a tak dále. V současné době se domnívám, že jako nemáme zase těch pozemků příliš mnoho, které jsou někde územní vlády označení jako zastavitelné, takže si myslím, že to je zlato, který bych nevyhodával. Já jsem rád, že zazní odpověď na otázku, která je možná pro většinu jasná, zřejmá, ale já jsem rád, že to zazní tak jenom je. Děkuji. Já jsem ještě vám všechno říkal, že právě v tom strategickém plánu se s tím uvažuje jako rozvojový do kvalitního města. To město tam mohlo se rozvíjet. To znamená, že město tam může postavit i nějakou svou stavbu, třeba je to výdům. Takže je to prostě odkaz na strategický plán. A jak často jednám třeba s uličkami, s jejich vedením, tak uličky jsou na rozdíl od něj představení, že mají hodně peněz. Hodně peněz se rozumí, že mají desítek milionů korun. A oni nakupují pozemky. Dokonce i taková nabídka sem přišla, jestli by jako město něco neprodávat u voličů. Tam, kde se katastry dotýkají, to ale se nepatří. Takže dál diskuze teda kvůli pozemku. Má to slovo. Pokud by nebylo, takže usnesení 8 dní zastupitelstvo města nesouhlasí s odprodejem pozemku parcely číslo 618/6. Katastrální území Lehky a parcelní číslo 1156/6 katastrální území Určice na Vltavě. Kdo je pro přijetí usnesení? Děkuji. Proti, zdržel se?